What is it in you that doesn't change? Co to je ve vás, co se nemění? Feel. Pocítíte to. It's not thoughts. Nejsou to myšlenky. Something very close to your feelings. Něco velmi blízko vašim pocitům. Beingness. Bytí. Whether you know it, it's your heart. Jestli to víte nebo ne, je to vaše srdce. It's very fleeting, comes and goes. Je to velmi pomíjivé. But then Přichází a odchází. you will start feeling, but it's there all the time. Ale pak pocítíte, že to tam je pořád, When I'm not thinking. když nemyslím. This simply beingness you can feel now. Tohleto jednoduché bytí In a relaxed way. Keep on coming back to it. v tomhletom okamžiku uvolnění, stišení, vracejte se k němu. I am this. To jsem já. That's the beginning. To je začátek. There will still be kind of separation between you and this being. Pořád tam bude trošičku rozdílu, separace, oddělení od toho pocitu a od já. In the beginning. Na začátku. One day Jednoho dne it opens. se to otevře. And you become the being. A vy se stanete tím bytím. Being aware of the I, of the me. The I and the me go out in the periphery. Bytím, které si je vědomo toho bytí. It's just another thought. Je to jenom další myšlenka. And you know with absolutely certainty you're not the thoughts. It's just a thought. A s naprostou jistotou víte, že vy nejste ty myšlenky. You are this being. To jsou jen myšlenky, vy jste toto bytí. Then after a while A po nějaké době you will see, but my God, it's the divine. I'm one with God. si uvědomíte, Pane Bože, tohle je to božství. Já jsem jedno z božství. Because this is the absolute. To je to absolutní. It's the divine. Je to božství. But it's really only something that comes after you work with yourself. Ale je to něco, co přichází pouze po tom, co sami na sobě pracujete. If you ask the most people who have become awakened, Když se zeptáte většině těch lidí, kteří se stali they will say, osvícenými, I did this, I did dělal that. jsem tohle a tamto. I was sitting in a 3 weeks meditation retreat Pokoušel jsem se sedět 3 týdny na meditaci. without talking to anybody. Bez toho, aniž bych s kýmkoliv mluvil. Totally alone. Úplně sám. Just meeting myself. Já potkával jsem se Unconditionally. bezpodmínečně. No escape. Žádný útěky. No painkillers. Žádný léky na bolest. Talking, smoking, coffee, it's painkillers. Kafe, cigára, povídání si, to jsou všechno léky na bolest. Also the smartphone is also a painkiller. Taky ten telefon. Because you become To je všechno lék na bolest. unconscious about yourself. Protože v tu chvíli se stáváte nevědomí sami sebe. I walked from this group to that group. Šel jsem z jedné skupiny do druhé skupiny. And I was the same idiot when I walked out of the group as walked in. Byl jsem stále stejný idiot, jako který do té skupiny přišel, i když jsem z ní odcházel. Then I started asking, but who am I? A pak jsem se začala dotazovat, kdo jsem já? Who is needing a primal group? Kdo potřebuje tuto skupinu? Who is needing to work with family constellation? Kdo potřebuje chodit na rodinné konstelace? But do that at the same time you also work with what we do now. Ale dělejte i tohle. Dělejte obě tyhle práce. Kind to clear all the nonsense we are carrying. Zkuste očistit všechny ty nesmysly, které v sobě nosíme. That we have got from the parents. Kteří jsme dostali od rodičů. They have got from their parents. A ty je zase od svých rodičů. Luggage. Velké zavazadlo.
I end now telling you a little story. A tak vám řeknu malý příběh. Rabindranath Tagore's story is one of his, a very famous Indian poet. Velmi slavný indický básník. It was a desperate man and saying, "Oh, my pain, there's all this pain and there's all this pain." Byl to velmi zoufalý muž, který mluvil hodně o bolesti. And suddenly a voice boomed, the voice of God, and said, a najednou uslyšel hlas Boha, come to this address který mu řekl, and bring all your problems na tuhle adresu and you can be free. Vem všechny své problémy a pak můžeš být svobodný. So the appointed day, Takže you start walking to this address. Ten den, kdy měli schůzku, šel na tu danou adresu. And as he came closer to this address, a jak se přibližoval k téhle he adrese, saw other people really walking also with a lot of luggage. tak viděl hodně lidí, kteří tam taky směřovali se spoustu svých zavazadel. Heavy sacks of problems. Velký, těžký ruksaky, pytle. He also had a sack, but it was not so big. On měl taky velký ranec, ale nebyl takhle velký. But he was determined to get free of this sack of problems. Ale byl velice odhodlaný se zbavit toho. So, when they came to the appointed place, there was a lot of hooks on the wall. Takže když přišli na to místo, bylo tam spoustu háčků na stěně. And the voice said, a ten hlas řekl, when I say now, když řeknu teď, you can go and hang your problems on this hook. můžete pověsit všechny vaše problémy na tyhle háčky. And if you don't want to get rid of your problems, you can take another sack. A když se nechcete svých problémů zbavit, tak si můžete vzít nějaký jiný pytel tady. There was dead silence. Bylo tam hrobový ticho. And God said, now. A Bůh řekl, teď. And nobody A nikdo. went over and hanged their problems on the hook. Nikdo nepověsil své problémy na háček. Everybody slowly pulled back Všichni se and walked home. začali tahat ty své pytle. That's the story. To je ten příběh. The sack are not clinging to you, it's you who are clinging to it. To není tak, že ten pytel visí na vás. Vy visíte na tom pytli. But people believe that it's their problems that clings to them. Ale lidi si myslí, že to jsou jejich problémy, které jsou really wrong. Ale to není pravda. Really wrong. Drop it. It's just made of thoughts. To jsou jenom myšlenky. And all these thoughts ignite feelings. A všechny tyhle myšlenky zapalují pocity. And then you start getting lost. A pak se začíná ztrácet. Grasping and rejecting. Přitahujete a odmítáte. Who is grasping and rejecting? Kdo tady přitahuje a odmítá? I. Já. Who am I? A kdo jsem já? All this you have heard in the school, I know. Všechno tohle jste slyšeli ve škole, já. By people who knew who they are. Od lidí, kteří věděli, kdo jsou. Yeah. If we tell children in the school how beautiful they are, Kdybychom učili děti už ve škole, jak nádherní jsou, how marvelous they are, jak neuvěřitelní jsou, and we spend a little time, let them feel it a kdybychom themselves, strávili aspoň trošku času tím, že bychom je nechali cítit, kdo jsou, and supported that in them, a toto v nich podporovali, we will not have all this mobbing. neměli bychom all this Mobbing. They are harassing each other. A že by nebylo mezi nimi tolik jako sporů. Such a big problem in the West. To je velký problém na západě. Šikana. Šikana? Yeah. Bullying? Bullying, mobbing? Yeah. Okay. Bullying, mobbing. Yeah. Okay, thank you. Šikana. Že by nebyla šikana, kdyby ty lidi cítili sami se. So, we take a little break now, maybe we keep silence. Dáme si malou přestávku, zůstaneme v tichu.